Měl jsem dobrou práci, dokud mě můj šéf neviděl, že kradu. Radši zavolám Sola. Byl jsem se bavit a všechno mi bylo ukradené. Jménem zákona vás zatýkám. Radši zavolám Sola. Ahoj, jsem Sol Dobromuž. Věděl jsi, že máte práva? Ústava říká, že máte, já také. Jsem přesvědčen, že každý muž, žena i dítě jsou v tohle státě nevinní do prokázání viny. A tedy odpověď za tebe, Albuquerque.